Čau, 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 já vás vítám u dalšího dílu Dabky týdne. Dneska se společně podíváme na aplikaci STFX. Prosím vás, nemá to nic společného s FTXem, je to STFX, je to úplně něco jiného, nicméně je to nástroj pro tradování. Proto, přátelé, teď na začátku 3 obrovský červený vykřičníky. Tuhletu aplikaci si tady dneska ukazujeme z toho důvodu, že mi přijde zajímavá s tím, co spojuje, s tou myšlenkou, kterou přináší, ale doopravdy při jejím používání si to chce dát velkýho majzla. Proč? Pojďme k jádru téhleté aplikace. Pokud jste dřív tradovali nebo sledujete nějaký svoje oblíbený tradery, nevím, někde na Twitteru, prostě se vám někde něco povedlo, nebo chcete někoho kopírovat, tak do dneška to fungovalo tak, že na ty sociální sítě lidi dávali nějaké jako signály a podobné věci. Když se vám to líbilo, souzněli jste s tou teorií, kterou ten člověk tam jako předestřídal na těch grafech, tak jste šli prostě někam na nějakou burzu a tam jste mohli ty longy, shorty nasadit, jak se vám líbilo. Tahle ta aplikace to spojuje dohromady. Prakticky dává možnost lidem, kteří se chtějí podělit o svoji tradingovou strategii, aby ji na téhleté platformě sdíleli, včetně odkazů na TradingView, včetně technických analýz, včetně toho samozřejmě, jaký coin chtějí longovat nebo shortovat. Aktuálně se tam nabízí Ether nebo Bitcoin. A lidi, kteří to vidí, tak se prakticky jedním kliknutím můžou do té vaší tradingové strategie zapojit. Funguje to tak, že na každý ten daný trade, který tam někdo vymyslí, se udělá speciální trezor, do toho se nahrnou ty peníze od těch uživatelů a potom se využívají decentralizované burzy na Arbitru, protože celá tahleta aplikace teď je ještě v betě, ale funguje na Arbitru. Tam se vlastně ty prachy vezmou a aplikuje se ta tradingová strategie, kterou tam někdo vymyslel. To znamená, že máte 2 možnosti. Vy se můžete dělit o svoje tradingové strategie s těma ostatníma, sdílet je tam, lidi se k vám můžou napojit a můžou jet ten trade s váma, anebo vy si tam můžete najít nějakého tradera, někoho, jehož nápad se vám líbí a můžete vlastně to od něj velice jednoduše obsat. A to je jenom tak, že prostě kliknete na připojit, nahrajete tam dolary a tím to pro vás skončí. Nemusíte nikam lézt, protože tenhle ten protokol to udělá kompletně všechno za vás. Pojďme si sednout k počítači. Tak přátelé, takhle vypadají stránky STFX. Ten název je naprosto jako příšerný, nicméně má svoje opodstatnění. Pokud to takhle vidíte na začátku, tak z toho můžete být možná lehce zmatený, takže pojďme se podívat na ty 2 hlavní funkcionality, které STFX nabízí. Říkali jsme si o tom, že vlastně můžete sdílet nějaké svoje tradingové strategie a lidi se do nich můžou připojovat. Takže první, co můžete vidět tady, tak to jsou ty nasdílené strategie. Vidíte, jaký tady ještě běží čas na to, abyste se přidali k téhletý bandě lidí, která prostě má tohleto traderský smýšlení buď na long nebo na short. Tady vidíte hezky napsaný, že tohleto je trade na Bitcoinu, je longovej, vstup 21 260, plánovaný target 26 350 a ještě je tam k tomu nějaká páka a podle té páky, tady je páka 10, je vypočtena nějaká likvidační cena. Vidíte tady uživatele, který to sdílel. Můžete se podívat kompletně na tu jeho strategii, kterou má namalovanou na TradingView. Jste schopný se u toho člověka podívat na to, kolik má tradeů otevřených. Tady to vidíte, 6 tradeů, kolik v tom má peněz, kolik investorů se s ním nějakým způsobem veze. Tady vidíte, jaký má otevřený trady a vlastně vidíte, že tady jsou zavřený s nějakým ziskem, zisk $pade, $29, $182, pak tady máme nějaký, který zavíral se ztrátou, tady $6 a pak vidíme no fill, ty prostě
čekají a fundraising to je ten, který mu běží právě teď. Takže vy jste schopný se vlastně podívat na jakýkoliv trade, tady se můžeme podívat třeba na, tady máme short Etheru ze 1618 na 1355, je to první trade toho člověka, tady zase se můžete podívat na TradingView, jak to má namalovaný, co tím chtěl básník říci a vlastně se můžete připojit k němu do tohoto tradu. To je věc, když teda se chcete s někým svést na jeho nápadu, o kterém si on myslí, že je dobrý a s největší pravděpodobností si to myslíte i vy, protože jinak byste do toho nalezli, že jo, tam není asi jako žádná. No a varianta druhá, kterou můžete udělat, je, že můžete vytvořit svůj vlastní pool, takže tady dáte, že to bude na arbitru, že chceme tradovat Ether, chceme jít do longu, tady to chce odkaz a bez toho to nejde na TradingView, nic jsem si nemaloval teď pro ten pokus, protože to vymintuju a hned to se klousnu, když to půjde. Tak tady jsem si skopíroval nějaký, co někdo z vás dával na Discord, vidíte, že už tady naskočil obrázek, plánovaný vstup $1000, třeba výstup na 3000, páka 3, vidíte, že to hodí likvidačku na $676, na fundraising tady můžeme dát jenom 1 hodinu, takže víte, že tady už je připravený odpočet. Tady to pojmenujeme pokus, dáme tomu ještě nějaký popis, taky pokus. Tady se vám to vpravo ukáže s tím TradingView, tady vidíte na jaký to je platformě, jaká je tady páka, vstup, výstup, případná likvidace. Dáme vytvořit, podepíšeme, potvrdíme. Tak a tady se vytváří. Než se to vytvoří, tak tady je vlastně hrozně hezky vidět potom ta časová osa. Víte, že teď u toho jednoho, což je nějaký teda ten long na Bitcoin, tak vidíte, že teď teda tady jako probíhá nějaký jako plnění se toho půlu, že tam lidi můžou dát peníze a svezou se ve chvíli, kdy to bude uzavřený, tak se to vlastně deployne, udělá se pozice na nějaký decentralizovaný burze, podle mě z největší pravděpodobností na GMXu, na arbitru a pak vlastně už jenom čekáme a buď prostě berete zisk, nebo zisk neberete. Pojďme se podívat zpátky, jestli už tady máme někde ten pokus. Tak, vidíme, že už tady je. Párkrát jsme to museli zaktualizovat. A přesně vidíte, co jste tady nastavili. Pojďme se podívat do manažování toho všeho a tady ho můžete úplně jednoduše klousnout, tak ať jim tam nedělá bordel, tak ho dáme pryč. A že si vyzkoušíme se připojit do nějaký tradingové strategie, mám tady asi 14 USDC, zase jenom, aby jsme viděli, jak to funguje. Počkáme, až se nám to tady vystornuje. Tak, OK. A pojďme se podívat na nějakou strategii, třeba je to vlastně úplně jedno, tady nějaký long Etheru klidně. Vidíte, že to je long s nástupem na 1425, plánovaný výstup 1650, zase tady k tomu máte nějaký obrázek, je vidět, že někteří se s tím opravdu vyhrajou, dají tam jako dokonalou technickou analýzu, a někdo prostě namaluje čáru a tím to má jako vymalovaný. Tak tady potvrdíme USDCčka. Tak, že tam chceme dát $10. Minimum je 20, výborně, tak já si jdu ještě něco swapnout. Tak, dáme tam $21. Invest. A potvrdit. Tak a už je to tam. Tak, vidíte, že jsem zainvestoval, teď musíme počkat na to, až skončí ten čas. A pak z vesela můžeme čekat na tu vstupní cenu.
pokud to budeme chtít zrušit, tak předpokládám, že to uděláme úplně stejně. Tak evidentně, dokud to není deploynutý, tak z toho nemůžete vylézt, nebo aspoň nevidím nikde způsob, jak by se z toho vylézt dalo, což mi vlastně asi trošku jako mrzí. Ještě se podívám jednou, jestli jako nejsem hloupej, ale myslím si, že nejsem hloupej, no tak ho tam bude $20, chvilku asi bydlet, nic jiného s tím nevymyslíme, protože doopravdy buď jsem slepej, a nebo nikde nevidím, že by se dalo z toho vylézt, takže asi nedá a budeme muset počkat. Tak jak jste viděli, je to beta, možná to má nějaký své mouchy, s tím načítáním to nebylo úplně nejrychlejší, trošku jako mi vadí, že vlastně ve chvíli, kdy tam depozitnete ty prachy a je to ještě v té fázi toho fundraisingu, takže je nemůžete vybrat, anebo možná můžete, a jsem hloupý a nenašel jsem to, pokud to někdo z vás najde, tak mi to někam napište, protože tohle je určitě jako dobrá funkce, zvlášť pokud to chcete zkoušet, nebo pokud se překliknete, chcete dosypat nějaký prachy, nebo respektive dali jste třeba moc, chcete dát míň, tak tohle by mi tam jako chybělo. Nicméně ta myšlenka, propojení těch sociálních financí, těch sociálních jako platform a tohoto všeho s tím reálným DeFi mi vlastně přijde prostě dobrá, protože lidi to nechodí kopírovat někam na centralizovaný směnárny, na centralizované burzy. Teď to ty lidi neumí, že jo, někde, já nevím, páky, likvidační ceny, tohle to si pohlídáte, tady to vidíte všechno jako vypsaný. Nicméně nic to nemění na tom, že je to pořád trading, že je to samozřejmě jako velice riskantní. Velice riskantní je to i ve chvíli, kdy prostě se vám tam líbí ten obrázek, tak tam prostě nasypete prachy a vlastně si jako neprojedete tu technickou analýzu, nemáte ten samý pocit, nedali jste tomu jako dostatečný studium, což je vlastně to, co mi na této platformě trošku jako děsí, že tam přijdou lidi a můžou tam prostě klikat a rvát tam prachy a můžou se vést s lidma, kteří jdou třeba úplně jako proti marketu a mají to na palici postavený. Takže tohle je samozřejmě riziko každého tradingu. Pokud si ten trade ještě musíte vymyslet sami, tak tomu aspoň dáte nějaký čas. Pokud ho můžete jedním kliknutím okopírovat, tak už je to trošku riskantnější. Proto jsem na začátku říkal, že doopravdy 3 velký červený vykřičníky. Ukazujeme si to tady opravdu proto, že se mi líbí to propojení toho sociálního světa s tím DeFi, plus vlastně ta automatizace toho tradu. Tohle to mi přijde strašně fajn, je super, že někdo s takovouhle myšlenkou přišel, že někdo takovýhle produkt na svět dal a může to být nějaký ten první stupínek k tomu, abychom se dostávali dál a víc jsme propojovali ty sociální platformy s DeFi a tak dál. Takže koukněte, můžete vyzkoušet za pár $, jako já, myslete na to, že možná si chvilku počkáte, než je vytáhnete zpátky, ale by the way, ta apka nemá token, ale to už je samozřejmě moc. Přátelé, díky, že jste se dívali na dnešní dabku týdne a opět za týden se společně uvidíme. Do té doby se mějte fajn a nezapomeňte mi hrnout tipy na nový dabky. Čau.